pohled na Rádiu Patriot. V úterý předpolednem na Rádiu Patriot. www.radiopatriot.cz. Vážení přátelé, naši diváci, posluchači, vítejte u dalšího z inspirativních rozhovorů. Dnes je to velká změna. Host nepřijel za námi, ale my jsme se vypravili za ním, respektive za ní. Protože byla by velká škoda, když už to snímáme obrazem, abyste přišli o tu nádheru, kterou uvidíte v průběhu dnešního povídání. Uprostřed obce Klapí je levandulová zahrada Anet, kterou tvoří a kterou, řekněme, i žije dnešní naše návštěva, nebo host, řekněme. Dobrý den. Dobrý den, inženýrka Simona Gertlerová. Ano. Dobrý den, Dobrý Simono. Den. Chtěl jsem říct vítejte, ale spíš vítám se. Vítejte u nás, tak. Jsme v levandule zahradě Anet. Já hned se musím na začátek zeptat. Anet, vaše dcera nebo maminka? Nebo... To je přesně tak. My jsme od začátku, co podnikáme v 90. letech, hledali jméno pro naši floristickou firmu a protože my máme já, moje sestra, moje maminka, všichni zahradnickou školu v Děčíně, v Libverdě a mojí mamince se tam říkalo Aneta a ona vlastně byla z rodu té firmy květinářské, takže se vlastně Aneta jmenuje po ní, to Anet jsme jako zkrátili, aby bylo hezky napsaný. Tak to je hezký příběh. Tedy ten titul inženýrka přímo souvisí s tou zahradou? Já jsem po střední škole šla na vysokou školu zemědělskou a mám zahradnickou fakultu v Lednici na Moravě, takže jsem oborem a vlastně veškerou svoji činností od začátku do konce pořád zahradník. Vůbec jste se neodklonila od toho, jakou cestou jste se vydala, takže vlastně pořád šlapete v těch... Já jsem vlastně v 90. letech, když moje maminka založila tu květinářskou firmu, končila vysokou školu, byl to poslední rok mé vysoké školy a okamžitě jsem nastoupila do rodinného biznesu vlastně v tom květinářství. To byly naše vlastně první záměry, že jsme měli klasické květinářství a velký pozemek, který jsem zdědila po své babičce a dědečkovi, se kterými jsem tady 16 let bydlela. A tady byla dřív řepa, brambory, rybízy a my jsme měli takovou představu, že vlastně to květinářství na začátku bude prodávat naše květiny, které tu budeme jako pěstovat. Ale byly 90. roky a to prostě nikdo nechtěl českou kytku ze zahrady, ale každý chtěl orchideje a gerbery dovezený z Holandska. A ten trend se začal pak ale měnit až kolem toho roku 2000, kdy jsme opravdu tu zahradu začali zakládat záměrně a udělali jsme vlastně z toho, co dnes vidíte. Levandule jako druh, jako rostlina mě nějakým způsobem asociuje spíš třeba Středomoří, ale my jsme ve Středohoří. Je to rostlina, která sem patří? Původně tu byly jenom takové ty náletové druhy, které si lidi nasázeli někam do předzahrádky a protože levandule lékařská se množí semenem, takže se určitě rozlítala, ale typická rozhodně nebyla. Nebyla to rostlina, která vůbec není původní, že? Ale úžasně se jí daří tady, protože my jsme na čediči. Čedičové podloží, vápení to hlinitá půda, která tady všude je, protože kolem mě jsou cementárny, že jo? A tohle jsou prostě typické podmínky, které ona vlastně má v tom Středomoří nebo v té Francii. Roste opravdu na těch alpských podložích a tady se jí prostě nesmírně daří. A pro vás ten výběr, že se jakoby zaměříte na levanduly a na ty spousty druhů, co těch levandulí je, tomu až tak nerozumím, to nechám na mojí ženě. To byla jako jasná volba? Vy jste si jako šla za tou rostlinou, že vás nějak táhla? A nebo to právě bylo tím, jak jste říkala, v 90. letech nebyl zájem o českou kytku, tak zkusíme něco trošku exotičtějšího? My jsme pěstovali květiny na sušení, takže jsme měli opravdu velký sortiment květin na sušení, protože to bylo prostě v té době se dělaly z nich dušičky a vazby různé. A ta levandule se taky nádherně suší, takže tu jsme sem začali sázet vyloženě náhodou. Ale já jsem původně chtěla, že tady uděláme prostě 3 řádky, 4 řádky takového toho políčka, kde budou nějaké levandule. Ale po tom prvním roce, když jsem viděla, že vlastně ona je celkem nudná rostlina, když vám odkvete, tak na ní už pak nic není. A vy máte vlastně rok zabitou zahradu, aby rostlina 2 měsíce kvetla. Jasně. A tak jsem vymyslela úplně něco jiného. Začala jsem od jednoho konce zahrady až na konec vytvářet, já tomu říkám pořád dokola, takové mini zahrádky. Takže tam jsou mini zahrádky, ve kterých ta levandule hraje nějakou hlavní roli. A protože my jsme opravdu na tom podloží s čedičem a dost vysoko, nemáme vodu. Ta voda od nás stýká dolů do polí. Tak my máme jenom jednu studnu, která nestačí zahradu zavlažovat a nikdy ji nezavlažovala pořádně. Tak ona je prostě typickým výběrem té suchomilní rostliny, která to tady vydrží.
Nestačí běžná zálivka, co spadne z nebe? Musí se... Úplně úžasně stačí právě. Jo. A letos je té vody až tak hodně, že i ta levandule trpí tou vodou. Takže to je po 10 letech velká změna. Protože jinak tady byla úplně rostlinou, která prostě kolem ní všechno mřelo a levandule prostě prosperovala. Takže... Tak je krásná na pohled, samozřejmě intenzivně voní, svoji charakteristickou vůní, ale vy vlastně tu rostlinu dokážete ještě používat a zpracovávat dál? Levandule, přesně. My jsme si řekli, že co tady bude nejlépe užitku na vesnici, a pak vlastně byl ten záměr, že když už ty návštěvníci k nám přijdou, tak aby z toho také něco měli, tak se otevřela kavárna. A okamžikem otevření kavárny jsme zase udělali ten směr, že budeme vlastně zpracovávat levanduly do té naší kuchyně a začali se vybírat odrůdy, které jsou vhodné pro kulinářství. A to je vlastně typický, jsou anglické odrůdy, které jsou do rodu patří levandule lékařské. My je vlastně necháváme přezrát, u nás se to nezbírá typicky na tu kytici, ale na to zrno, my tomu říkáme levandulové zrno nebo levandulová droga, a z ní se potom dají dělat sirupy, dá se zpracovávat do pečení, vaření, a dokonce jsme už za ní dostali i tu certifikaci, že to je ta místní regionální levandule. No to je skvělé ocenění. To znamená, že ten květ přímo jako takový já nespracuju potravinářsky? Můžete ho zpracovat do toho sirupu anebo na ozdobu, ale hodně lidí si právě zaměňuje to, co vlastně na té levanduli je květ. A když se na to podíváme, tak vlastně ona má takovou typickou palici a teprve v ní, v tom paždí každého té paličky vykvítá ten pravý kvítek, ve kterém se drží ty úžasný silice, který ona má, a když ji necháme právě přezrát, tak ona pak vypadá ten jako obilný klásek. A to je právě to nejvíc ceněno. Takže to je vidíme, včeličky tady vesele hodují vlastní med. Ne, my med nemáme, ale kolem nás je asi 5 včelařů, kteří využívají naší zahradu. A to jsou jejich včely. Ty bez povolení lítají sem k vám, jo? Bez povolení přes hranice. Ale o včelstvech uvažuji, protože můj manžel je včelař a jenom jsme ještě to neudělali tak, aby to prostě bylo dokončeno. Jasně, takže to je další krok. To přijde, to je mi jasný. Tady je totiž fantastický, vážení přátelé, teď to úplně asi nemůžete vidět, i když možná už z těch některých prostřihů ano. My jsme vlastně uprostřed obce, my jsme obklopeni dalšími chalupami, dalšími pozemky. Z jednoho místa je tady nádherný výhled na Hasenburg a je tady prostě taková oáza. Vy jste tady vytvořila, nevím na jaký velký výměře, skutečně jako jiný svět uprostřed civilizace, mi to přijde. No, to je právě zvláštnost téhle zahrady, protože my jsme nebyli nikdy centrem obce, ale Klapí, vlastně původní vesnice, my jsme končili. Tady byla stodola, vzadu byly pole, ale protože se v Klapí staly 3 velké jako vlastně živelné katastrofy, kdy se celá půda posunula a původní vesnici zasypala, tak ta nová vesnice se po těch 30. letech, kdy se tohle stalo, začala stavět níže a níže a najednou obklopila naše domy. V 70. letech výstavba zase obklopila zahradu a tu zahradu vlastně zavřela. Takže my se nemáme kam rozjíždět, máme ucelený pozemek, který je prostě opravdu těma pozemkama obklopen. No ale představte si, že tohle byla vždycky zahrada mých prarodičů, kde tu byly rybízy, brambory, řepa, okurky, a já jsem někdy říkala, když už jsem byla jako dítě, tady celý život vyrůstáme všichni, já to nikdy nechci dělat, já chci někam utíct a prostě takovouhle dřinu nedělat. Ale víte co, ty kořeny jsou silnější a prostě dneska už to vidím, že asi ten vztah k té půdě, když někdo má, tak to neopouští, no, prostě. To s váma souhlasím a rozumím vám, ale přece jenom ta brambora, tu uvaříte k obědu. No. Hele, ta levandule a vůbec dneska ten trend toho, já tady vlastně se snažím i těm lidem ukazovat to, že vrátit se k těm původnímu pěstování, jak se to dřív dělalo, je docela jednoduchý a docela to je jenom o tom přemýšlet o tom, když třeba zahradu zakládáme, nenandat si tam milion mulčovacích kůry a folií, protože dneska všichni lidi dělají zahrady tak, že aby jako tam nebyl plevel, takže prostě vysázím, do dírek si dám nějaké rostliny, půl metry od sebe, ty rostliny nedokážou pokrýt ten povrch. A já jsem tu zahradu začala sázet s nějakou literaturou, kterou jsem teda v té době našla, a hodně jsem čerpala teda fakt opravdu z anglických knih, protože tam ty zahrady jsou hodně nahusto, hodně, a kvůli tomu taky, že hospodaří s vodou. A vlastně
to se mi vyplatilo. Vyplatilo se mi, že já tomu říkám, že si udělali takový parťáky rostlinný a vzájemně si posílají vodu, když je rostlina širokolistá, tak pošle tý úzkolistý vodu, nebo dělají si stín, že jo? A ta levandule mezi nima je takový ozdravný prvek, protože na ní skoro nejsou žádní škůdci. Takže ona vlastně dokáže tou svojí vůní a vůbec tou intenzitou a hlavně těma silicema, co vypouští, odpuzovat i pro ten další okolí a ozdravovat ten prostor. Takže víc a víc, co o tom čtu a víc, o co vlastně sem do té zahrady vnášíme, tak si myslím, že tohle je budoucnost zahradníků. A měli bychom za prvé hospodařit s vodou budeme muset všichni, protože vody bude nedostatek. Za druhý ty folie a podobné věci umělý už dneska lidi do zahrady nechtějí. Už se vracíme všichni k něčemu normálnímu. A tak si myslím, že jako i sem se dá chodit a čerpat inspiraci, jakou rostlinu vedle, který jsem vysázela a pak to jenom přenést k sobě. Jste mě teď zaujala tím, co jste teď povídala. To znamená, že třeba levandule dokáže odpuzovat klíšťata? Hele, na klíšťata je to úplně ideální věc. A víte, co dělají kočky? My tady máme prostě milovní všude. V té vesnice se sem stahují všechny klíšťata a v době toho největší silice, tak oni to mají jako repelent. Takže oni v tom procházejí mezi řádkama, čistějí se, že jo. Aniž by to kdokoliv učil, tak kočka přesně ví. Tak, prostě. Kočka ví. A vím, že mám pak s tím problém, že nám i muchlají samozřejmě ty sazenice, ale je to tak silný pro ně odpuzovat, že oni si to prostě najdou. No. Úžasný, děkuji vám za to. Ty různá zákoutí, co tady máte v rámci celé zahrady, to vznikalo prosím pěkně jak? Vy jste si dala prostě milimetrový papír a nakreslil se, co kde bude, nebo nějak intuitivně? Nejdřív jsem přemýšlela o tom, když jsem ten zahradník a opravdu jsem jako studovala to těch 5 let, tak si člověk prostě nějakou představu udělal a na papír jsem si něco hodila, ale ta praxe je potom trošku jiná. My jsme si vytvořili cesty, což je vždycky nejdůležitější, aby byla komunikace v zahradě, odkud kam chceme chodit. Druhá věc je, že musíte vlastně vytvořit ty zákoutí podle toho, odkud kam jde slunce, takže světové strany. No a potom jsme šli a dělali jsme neviditelné obrubníky, se kterými jsme si vytvořili záhony. No a potom ta zahrada vznikala už skoro dneska je to 27 let, takže ono to nebylo jakože za rok. A postupně, vždycky říkám, i peněz je v tom tolik, jako kdybych postavila jeden velký dům, jo. Takže vždycky, když zahradníci začnou zakládat zahradu, tak tohle prostě mějte na paměti, že to není levná záležitost, samozřejmě ty rostliny. A za druhý, on vám něco taky umře, musíte to vysadit znova. Byly to i pokusy, jestli se tady to vůbec sady chytí nebo nechytí, takže takhle postupně. Nebylo to, že bych najednou vysázela celou tu plochu a ona se tvoří dodnes. Ta zahrada je prostě živý organismus, takže každý rok se něco mění. Teď se mi to nelíbí, jak je to vysoký, tak to zase přeneseme pořád dokola. Tak zahradník, taková ta globální představa je ten člověk, který je vlastně pořád předkloněný, kouká z něho vlastně jenom zadek, nic není vidět a pořád se hraje v hlíně. To jste přesně vy? No většinu roku, ale já na to nejsem sama. Už teďka prostě mám největší pomocníkem, moje 76letá maminka, která tady je od rána do večera, stará se o celou kavárnu. Mám teď na brigádě šikovný holky, jednoho zaměstnankyně v květinářství, která taky chodí sem na brigádu a různě se střídá, no a rodinu, že jo, bez ní to nejde. Za těch 20 let mě samozřejmě vyrostly děti i v tom, takže ty tady byly nejdřív nahnaný, že jo, prostě povinně. A dneska samozřejmě, když chtějí, tak přijdou vypomoct. Přesně, budu jim lásku. Ale to taky v každých rodinách, že jo, když chcete něco zakládat, tak prostě ta rodina v tom vyroste, no. Ještě se mi zkuste vrátit do té doby, kdy jste si řekla, já to otevřu veřejnosti, já to udělám prostě tak, aby ty lidi teda měli možnost ke mně domů, do mého obejváku přijít. Byla nejdřív otevřená první část zahrady, protože tohle všechno, kde sedíme dneska, jsou tuto levandulový políčka, tak to bylo součást našeho domu. Takže tady zahrada nebyla, ale ten první záměr bylo, když už ty rostliny začaly růst a začalo to nějakým způsobem vypadat, tak začal být velice populární Facebook. A my jsme vlastně, moje sestra a já, jsme tady seděli nahoře jednou na zahradě a říkáme, to je taková škoda, kdyby to nikdo neviděl, tak zkusíme na Facebook dát nějakou pozvánku, uvidíme, kolik přijde lidí. A my jsme byli z toho strašně překvapení, kolik lidí se to vlastně přišlo podívat. A pak mě hodně inspirovali vlastně Angličani, kteří dělají víkendy otevřených zahrad. Takže my jsme se okamžitě k tomu připojili a v tom červnovém víkendu jsme se připojili do téhle velké akce a vlastně jsme zahradu několik let otvírali jenom 2krát v roce.
Takže to nebyl žádný jako sezóna nebo tak, ale do naší zahrady se dostalo pouze 2krát do roka, ale bylo tady tak opravdu přeplněno, že jsem se bála toho, že ty záhony a ta zahrada to nezvládne. Takže další rok jsme už vymysleli, dobře, dáme tomu nějaký řád a budeme to mít víkendy. Pak to byly už i všední dny a dneska vlastně jedeme 4 měsíce nepřetržitě, kromě pondělka, kdy to vlastně ty lidi pořád a pořád si říkají dál a takovou nějakou setrvačností to jede. Co se tady teda děje mimo sezónu? Když je to zavřeno, tak co? Tak nic. No my máme no, tak zahrada, když už usne, tak je vlastně na dobu takových 3 měsíců. A to ještě mezi tím jsme se rozhodli, že pozveme lidi do zimní zahrady, takže máme adventní zahradu, kde je vlastně vánoční, vyzdobená a můžou si tady u nás pořizovat dárečky a podobně, kupovat adventní věnce a jiné věci. No ale už druhý rok jsme otevřeli i masopust, protože jsme chtěli udělat takový ten rok, ten cyklus těch tradic, který se v té zahradě můžou pořádat, takže začínáme v únoru masopustním takovým jakoby otevřením zahrady a pak k tomu přidáváme ty víkendy, bylinkový víkendy, velikonoční víkendy, dušičkový víkendy, takže to má takový ty tematický víkendy celý rok. To je nádhera, tyjo. Cyril a Metoděj v Levandulové zahradě. No, ten tu je určitě. Zpívání kolet Ježíškovi v Levandulové zahradě. No, k Cyrilu a Metoději tam se váže velký náš už takový profláklý svátek, nebo jak to řekla, a ten druhý svátek 6. jsme udělali takový tradiční, jako se chodí do Anglie na závody v klobouku, tak přijďte do Levandulové zahrady v klobouku a říkáme tomu kloboukový den a vždycky to je pravidelně 6. července. Takže lidi tady se fotí v kloboucích a celý rodiny sem chodí v klobouku a ženský si už dohadujou, který klobouk si koupí rok od roku, takže vím, že už to dostalo svoje jméno. Tak to je hezká pozvánka, možná se k ní vrátí ještě moje žena, určitě bude mít nějaké dotazy na vás. Já si dovolím jenom zeptat se na váš vnitřní pocit, když tady vlastně takhle budujete něco krásného a nad sebou máte ikonu Hasenburg. Proudí tady nějaké energie? Cítíte to? No já nesmírně. Tady i vidíte za mnou nebo všude, kde jsou ty spirály. To já jsem člověk přírodní, takže já jsem dokonce si našla i v zahradě vodu proutkem, takže jako je to prostě a nesmírně mě to nabíjí. Takže já vím, že když já půjdu do zahrady, tak tu energii můžu pak předat komukoliv jinému, tak to je pro mě obrovská nabíječka životní. No, takže tady to je. Tady magické místo vždycky bylo, vždycky se sem chodili lidi modlit. U nás to byla modlitebna. My jsme patřili k prvotním vlastně československé církvi husitský, kde se tady dělaly první sborové dny, protože moje prarodiče byli natolik osvícený, že byli v Sokolé a byli právě u těchto novátorských církví. Takže já si myslím, že jsem tohle zdědila po tu aktivitu hrozně velkou. No a jsou místa, které prostě na vás hned dýchnou, že tam musí něco být kladná energie a to tady je. No. Bez zesporu. No, ať se vám daří, já přenechám prostor Šárce a moc vám děkuju. Díky. Já vám taky děkuju za pozvání. Paní Simono, zeptám se vás ještě jinak. Krom toho, že tady děláte ty vaše slavné dny, kloboukové, různé akce podle kola roku, jak to tak je, vy vlastně ještě ženám předáváte jiné cenné rady, a to z oblasti kosmetiky. A to taky nebylo jen tak náhodou. My vlastně zároveň s tím, že se zahrada budovala, tak díky mojí sestře Katce jsme se dostali do kosmetické společnosti, kterou nás obě oslovila, protože každá žena chce být hezká. Každá žena potřebuje, když má ruce v hlíně, tak aby pak věděla, co s těma rukama. A my tohle se snažíme teďka ty ženy učit, předávat dál a vlastně jsme spojili svatby, spojili jsme krásno, spojili jsme tu péči o sebe a vlastně takhle to všechno máme v takovém balíčku. Být hezká žena, upravená, můžete být kdykoliv. Ano, viděla jsem, že jste tady měli právě tu péči o ruce, kdy jste ženy učila, ženy, které se rádi rýjí v hlíně, já jsem nemlich to samý v ledě modrým, nepsem zemské znamení, takže zemský znamení ty to mají jasný. A i kurzy líčení jsem viděla, že tady probíhají. To děláme pravidelně celé léto a můžou se vlastně ženy k nám připojit, kdy se tady opravdu vytvoří sami pod naším vedením hezký vzhled, no a pak se v téhle krásné zahradě vyfotějí.
A teď mi řekněte, jezdí zdaleka, anebo to je spíš jakoby Je to lokální naše regionální záležitost takového ústeckého středočeského kraje, bych řekla, ale my si, když budou chtít, tak tady se může ubytovat i v penzionku a přijít k nám na kurz líčení. My tu máme krásný penzion. Ale ten penzion nebude tady tak dlouho úplně. Teprve letošní rok. Já si to myslím, protože to bych už o něm dávno věděla. Paní Simono, provedete mě tady tímto krásným koutem vaší zahrady? Tak ráda. Můžem. Tak tady, když tady stojíme na téhle cestě, tak to je vlastně původní úvozová cesta, která vlastně dělila naši zahradu a tady končila vesnice. Proto je to tady takový začátek a konec, kterým procházeli do toho statku a byl konec stavení. A tak tady vznikla taková velká trávníková plocha, tomu říkáme na paloučku, a tady začíná taková první anglická malá zahrádka plná levandule, vůně. No a protože sem chodí i děti, tak tady děláme chodníček bosých nohou, ve kterém si můžou proběhnout kolem dokola, ještě ho dobudováváme. No a tady odtud je takové krásné místo, kde si tady sednete na lavičku na ten Házenburg, musíte koukat. Jo. Chviličku koukat na tu jeho krásu. Ano. Tak to no a tady vlastně vzniklo místo, protože my tu děláme svatební obřady, tak tady jdeme svatební uličkou, ze kterou prostě projdeme na svatební palouček. Vidím bránu, ano, bílé růže. Která tady zrovna zítra svatba bude, takže ji nazdobím. Paráda. A tady už jsou vlastně sortimenty levandulí, aby bylo vidět, jak každá je jiná, jak se mění v tom čase, jak kdy je jaká ranější, pozdější, velikostně různé. Takže o vás, prosím. No a protože k levanduli rozhodně růže patří, takže to je vždycky taková romantika, tak se snažím tady ukazovat i jakoby kolegy k té levanduli. Takže denivky? Denivky, úžasná květina na suché místo, mezi tím šalvěj a celá ta zahrada je vymyšlená i tak, aby tu pořád něco kvetlo. Takže na jaře tu kvetly česneky, cibuloviny, teď vykvetou letní květiny a vystrkají se nahoru podzimní astřičky, podzimní rostliny, které zase pokryjí tu plochu tady dál. Tady koukáme echinace, třepace? Ano. A na jaře tu byly právě ty obrovský koule česneku. No. Tak tady další slavobrána. Tady je další, to je ta hlavní slavobrána. No. A tady máme naše svatební srdce, ve kterém stojí novomanželé a vlastně potom se takhle dívají na ten svatební prostor. Jasně, a opět ikonický Házenburg je v dohledu. Skvělá. A jinak tady se u nás třeba dělá i vítání občanků. Třeba obec Klapí toho využívá, že tady vítá své občany u nás v zahradě. Lidi si tady dávají třeba i schůzky narozeninový, takže si tady u nás udělají takovou malou párty. Vy jste prostě taková širokospektrální záležitost. Když nás budou chtít navštívit, tak vždycky se to dá přizpůsobit. Skvělý. Tady v zahradě pak vznikla voda, protože voda tady není, u nás je vody nedostatek a protože v takovéhle velké ploše by neměli ani hmyz, nikdo co pít, nebo i zvířata, tak jsme tady vytvořili umělý jezírko, protože když si představíte, tak ta zahrada byla předtím úplně rovina, protože samozřejmě můj dědeček, když tady jezdil s terou nebo vorali, tak chtěli rovinu. No a my s mým strejdou, který mi to pomáhal budovat na začátku, to je můj maminky bratr, tak jsme vytvořili tyhle kamenné zítky, zvedli jsme vlastně ten prostor nahoru a zase pod tím díky tomu vzniklo jezírko. Tady koukám, máte jehličnánky. Ano, ty jsem vybrala kvůli tomu, že borovice jsou moc hezký, pokrývají ty plochy tam, kde už je to opravdu kopeček a já jsem sem nechtěla mít žádný umělý jehličnany, jakoby typu tůje a podobně, protože tam nepatří. Ale borovice jo, borovice jsou opravdu světlomilní rostliny, navíc je krásně štípeme, takže jsou prostě malinký, že jo. No a co to tady vidíte teďka, tu rozlítanou mavůň, tak mavůň je trvalka, která zase vykrývala od toho května až do toho června. To období, teď ji ostříháme a zase ta zahrada bude jenom zeleno-fialová, prostě pestrost. A tady na tomhle kopečku a vůbec takhle vám chci ukázat i právě to pěstování těch rostlin, že jsou nasázeny hodně blízko sebe. Někdo by řekl, že to je na husto, ale je to právě proto, že oni vám dělají pokryv a pak vám tam neroste plevel. Jednak a druhá taky si myslím, že líp zadržují vodu. Rozhodně. Tady vybírat rostliny, které mají široký list, úzkolistý, mezi to dát něco tlustohlistého, aby tu vodu drželi v té přírodě déle, že jo? A jak se vzájemně prokořeňují, tak oni si to dělají radost. No a tyhle ty zvláštní, ty šedolisté keře a stromy tady dávám ráda, protože všechno, co má šedý list, tak zase neodpařuje tolik vody, takže zrovna tak ta levandule a tohle je třeba obyčejná hrušeň. Takže lidi si myslí, že to je oliva v zahradě, ale ta sem nepatří a je to prostě hruška. No tak to je úžasný. Jako i šeříky, že jo, sem patří, lísky sem patří sem prostě takový ty typicky český vesnický rostliny. Teď to chci říct, že tady vlastně je úplně všechno, co roste ve volné přírodě v Čechách pro
pro nás typické? Od téhle stodoly sem, tak tohle byla první část zahrady. Tady byl konec a tady jsme měli ještě pořád tu užitkovou zahradu. A tohle byl můj první záměr, jak bychom měli levanduly tady pěstovat. Takže jsem nasázela prvních 24 rostlin. A takže tohle je už opravdu 20letý porost. Teď to chci říct, jak je to starý, ano, 20 let. Neuvěřitelný. Jak to udržujete, když to tak neustále krásně kvete? Rostlina už je opravdu stará, takže když se do ní podíváme, tak je dřevnatá. A tady je na té levanduli vidět, tohle je vlastně typické lavandy, to znamená kříženec levandulový a tento dřevo dělá velice brzo. Takže už po prvních 5 letech a já ho vlastně mám na úplně otevřeném prostoru, kde tady má nádherné podmínky, žádný strom ho nezastěňuje, tak proto je tu takhle přepichovej. A jediný, co pro něj dělám, takže ho zastřehuju dobře, to znamená někdy na konci dubna až skoro, mu dělám centimetrový takový malinký kousíčky střihu. A on vlastně nepotřebuje tak řezat hluboko jako levandule lékařská. No a po sběru těch květů ho zase necháváme hodně odpočívat, aby jsme si odebrali koncem srpna řízky a to je celý. Takže ta rostlina potřebuje. Ještě se zeptám ohledně té levandule. Vidím tam trošičku možná jiný odstín, takže nejenom klasickou levanduli, ale máte tedy i určitě bílou, růžovou. Přesně tak. A dokonce máme i levandule, jak vidíte ty listy, zvláštní, že to je spanašovanými listy. Ano. No a pak máme hodně levandulí širokolistých, latifolie, který se říká taky kafrová levandule, to je právě tak typická. A pak je taková ta francouzská, že? To je ono. Tak myslíte ty šiškaté levandule, tak ty u nás nerostou, protože oni nepřezimují. Takže šiškaté levanduly, oni u nás neumějí přezimovat, musíme je nosit do skleníku a ven. A tak jsme se rozhodli, že to je pro nás moc pracný a pěstujeme jenom ty vytrvalý. No. Dobře. Teďka se blížíme k aromalouce, kde tedy jste říkala, že pěstujete vysloveně jenom aromatické druhy. Je to cítit i když třeba po dešti nebo před deštěm? Je to cítit vždycky po vyhřátém dni večer, protože ty silice a aroma se do těchto bylin vlastně dostávají tím přehřátím a oni to opravdu pouští, takže tady máme izopy, šalvěje, fenikly, tadyhle máte i různé druhy máty, končí to saturejkou, no a předtím je všude ta levandule a teď to není úplně v plném květu, meduňka, ale když to rozkvete, protože my necháváme hodně těch bylin i vykvíct a sbíráme je až teď prostě po svatém Jánu, kdy se ty byliny mají sbírat, že mají nejvíc silic v sobě a dělají se u nás z toho vlastně sypané čaje nebo bylinové čaje a my z toho děláme hodně syrupy, ze kterých můžete právě lidi k nám přijít na syrup, takže máme vlastní bylinkové syrupy, kterým dáváme v kavárně. Takže všechny ty úžasné limonády, i kávička s příchutí. Tak to je čerstvá věc od nás ze zahrady. Všecko u vás vypěstované. Tak to je snažíme se to úžasné. Tak držet a když právě máme otevřenou v zimě, tak jim to děláme z těch sušených směsí. No, to je logický, to je jasný. A jak se chystáte vy letos na Svatoján? Vlastně slunovrat máme dneska. Máme slunovrat, ano. Ano, v sobotu je úplně v Kozorohu. Jak se chystáte? Třeba soukromně oslavit tyhle záležitosti? Vždycky na svatýho Jána, protože jsem měla celou generaci Jánů, takže u nás ten Jan je Honzík. Hodně, samý Honzíky máme a můj dědeček byl Jan a všechny tam prostě generace byly Janů. Tak vždycky uděláme kytku, to rozhodně jim poděkuju za to. A my si vždycky nasušíme velikou kytici, kterou si zavěsíme pak u nás v kavárně, aby jsme ji měli celý rok. A vždycky od Jána do Jána ho tam máme. Ochranná kytice. Přesně tak. A já věřím na tyhle ty čarodějnické věci trošku. A mám takovou ještě příběh, že já jsem se vlastně v tomhle období seznámila s mým manželem, kde jsem si taky vždycky říkala, musí to být někdo, kdo se mnou tohle všechno bude chtít sdílet a pracovat, že jsem ho poznala už jako v dospělém věku. A vždycky kolem toho Jána máme to výročí, takže já věřím, že i na tuhle magii těch bylin. Tak to je naprosto úžasný. A teď mi řekněte, kdy teda přesně ta klobouková bude? 6. Ano, a začíná to normálně od 9 do 17 Takže takový hodin. Askot v klapim. Přesně tak. A zase nás k tomu dovedly ty ženy nebo ty lidi, kteří k nám chodí, protože říkali, no já se u vás chci vyfotit v něčem hezkým. Chci být prostě hezká, tady se nesedu si na lavičku, tady v teplákách nebo něčím, co jsem přijela na kole. A ty lidi se opravdu na to našňořejí, ty ženy se nalíčej, přijdou krásný a jako v loni třeba přišla i babička opravdu hodně leta a ještě si nazdobila i pejska. Jako, takže to není už prostě jenom záležitost toho. A teď mi řekněte, tam to není časově omezené. Je to celodenní akce.
A ve 2 hodiny, ale ve 2 hodiny máme pravidelně módní přehlídku všech zúčastněných. Takže na 2. hodinu bychom chtěli, aby přišlo co nejvíc lidí, pak na tom paloučku nahoře uděláme hromadnou fotku. A vlastně každá žena, která si ten klobouk, nebo i muž, protože chodí i muži, nebo děti, takže si může vyfotit a může si vlastně tady být za toho modelku. Jo, to musí to být jenom opravdu. A vy jste ještě zmiňovala, že vlastně od 1. července budete mít otevřeno. Máme otevřeno celý ty 2 měsíce, červenec a srpen. Delší dobu. Máme otevřeno i ve všední dny právě. Takže všední dny, které jsme měli jenom omezeně, tak máme vlastně trvalé, kromě pondělka. Pondělí je sanitární den. Tak. Račte, paní Levandulová. Vážení přátelé, kdyby náhodou jste se nudili začátkem července i s dětma, tak přijďte do Levandulové zahrady Anet v Klapem, protože a jelikož si myslím, že tady i ty děti se naučí, že jsou věci krásné a že kytky jsou krásné a tak nějak se jim pozvedne ten morální a etický kodex. Já jsem vás přerušila, co jste posílala? Já jsem chtěla právě o těch dětech říct, že já miluju, když rodiče přijdou a třeba mají děti sebou lupu nebo zápisníček a něco si tu kreslí, malujou nebo koukají s lupou. A opravdu u nás není dětský hřiště, protože tady prostě asi nikdy ani nebude, že chceme, aby to byla oáza klidu. Ten chodníček si myslím bude ale chceme ideální. je tady mít kvůli tomu, že najednou děti přijdou a najednou vidí, že je něco krásného a klidného. A i tam se dá pobít. Určitě. Tak si budeme přát, aby těch zvídavých dětí, kteří poznávají krásu, vlídnost a určitou jakoby lehkost bytí v přírodě, bylo čím dál tím víc. Vám přeji, ať se vám daří. Já moc děkuju. Půjčím si jeden citát. Nechť vás provází síla vědomého tvůrce. To není moje, to mám půjčené. A přátelé, dneska jsme byli v Levandulové zahradě Anet v Klapem pod zříceninou hradu Házenburku. Mějte se krásně. Děkuji. Jiný pohled na Rádiu Patriot. V úterý předpolednem na Rádiu Patriot. www.radiopatriot.cz